Přišli jsme sem a všichni jsme si sedli. Vlastně kolik času my prosedíme? Když se podíváte zpátky do svého života, tak čím jste mladší, tím hůř to posoudíte, ale vlastně času, který prosedíme, přibývá. Už jenom tím, že méně chodíme, a to jako se ví, a přibývá úžasně promyšlených židlí. Jo, když si chcete pořídit kancelářskou židli, tak to už je úplná věda. Jo, to máte firmy, které se tím zabývají. Kancelářská židle, krátka má všude možně. Já jsem si, abych jako nebyla tak předpojatá, tak jsem si opravdu do ní sedla. A zjistila jsem, že to úplně nemožné. Ale úplně na ní. Jak to? No, protože nám to vezme veškerou svobodu, kterou ještě máme. To sedí za nás. Takže o sezení samozřejmě je velký zájem, a protože víc sedíme, tak se s tím dělá spousta cirátů. Ano? Jak seděli naši prapředkové? Tak nějak tak. Tady začíná vlastně moje přednáška. Protože my sezením trpíme. My sezením prostě trpíme. To, co nejvíc trpí, jsou kyčle. Kyčle a pánev. A břicho. Takže ta dolní část trupu. Kyčle, proč trpí sezením? Všimněte si, co všechno moje kyčle jako dělají, když jsem na zemi. Ano, ty jsou v různém postavení, poměrně náročném. Ano, pro ty, co nejsou zvyklí sedět na zemi, tak je to náročné. Ale naše kyčle jsou na to stavěné. Ano, ta kyčel je vlastně v pánvi kulovitý kloub, který se může pohybovat všemi směry. Ano, a jak my jim pohybujeme? Takhle, takhle a takhle. Ano, a zase takhle. A je to. Jo? Tím vlastně, když kloub používáme jenom v omezené míře a pořád stejně, tak on se opotřebovává na určitých místech, neobnovuje se a vlastně trpí tím, že není využitý. On je vlastně frustrovaný, jo? Protože on je dělaný na tolik věcí. A my ho necháváme jenom takhle jako běžet jako jedno kolečko. Ano? A naše tělo trpí tím, že nedostává dostatek informací. Jo? Protože všechny svaly kolem kyčle vlastně tím taky trpí. Ty jsou taky jednostranně použitý, některý nejsou použitý skoro vůbec, některý moc. Ano? Takže vlastně celá ta část těla trpí nedostatkem přiměřeného pohybu. Tak to je první. Další, co trpí v sedě, je vlastně pánev. Většinou sedíme tak, že si sedneme a zůstaneme jako pecky zapadlí do nějakého džolíku. Jo? Tím zase ta pánev není dostatečně v pohybu. A dochází i k tomu, že třeba málo kolují tekutiny. Jo? My ani necítíme, kdy máme močový měchýř plný, když tak jako si sedneme, tak to už jako musí být, než nám dojde, že bychom mohli jít na záchod, protože tím, že se nepohybujeme, tak vlastně to necítíme. No? Všechny tkáně, na kterých sedíme, tím taky trpí. A když máme dobře zapadající židly, jako nejčastější posed moderního člověka je tohle. Jo? Takhle.
No. Jo, kdybyste tady měli opěrátko, a jsou lidi, kteří takhle sedí i bez opěradla. Protože jim kalhoty nedovolí jinou polohu. Jo, představte si, tady mám jednu kapsu, tam mám mobil, tady mám druhý něco, pojďme peněženku, nebo druhý mobil, protože to už taky jako je. Pak mám ještě někde něco. Takže jo, a těch kalhot, cože? Klíče. Jo, klíče, ty jsou taky dobrý, to hodně tlačí. A hlavně, nemám takhle pohodlný kalhoty, protože mám takový kalhoty, co jako... Jsou prostě fest a nemůžu v těch kalhotách nohu ohnout. A když je to ještě stretchový, tak to je ještě lepší. Jo, protože na to, abych mohla ohýbat nohama, se musím prát s tou kalhotou, protože ona je stretchová, takže jako guma. Že ne, že jako povolí, ona taky stahuje. Jo, gumička taky drží. Jo, takže ono to je takový jako cvičení proti odporu. A když máte takové cvičení proti odporu několik hodin na sobě, tak se přestanete bránit. Jo, protože to tělo je moudrý, to přece nebude s gumičkou pořád bojovat, protože proč? Tak je lepší nosit sukně. Jo. Jo, tak příště v sukních, ano. Dneska kolegyně říkala, že nepamatuje si, kdy mě viděla v kalhotách, což je pravda. No, pravda. Skoro vždycky sukně. Tyhle kalhoty mám po druhý na sobě, mám je několik let, takže já si tak vypovídám. Kalhoty jsou docela nebezpečný kus oděvu, ale to necháme. Takže v tomhle posedu kyčle ani nejsou ohnutý. Jo, ty zůstávají v takovém tom víceméně stoji, pak se tak jako pohnou a zase se postaví. Jo? Je to pro kyčle hodně náročné postavení, protože tady už jsou i aktivované svaly, které kyčel tlačí dovnitř. Takže znova říkám, kyčel trpí sedem, ale tady trpí i pánev. A to tak, že sedím vzadu na skoro na křížové kosti. Jo? To je vlastně velmi nevýhodný postavení. Lidi, kteří si pohodlně sednou, tak co začnou? Začnou padat dolů do břicha. Jo? Takže vlastně břicho se dostává do tlaku. Ano? No, a to už je zase věc vnitřních orgánů, že ty se tak jako stlačí, zpomalí a nemůžou dobře fungovat. Jsou období v životě, kdy je to hodně důležité si uvědomit. Co byste řekli? Jsme tady kromě dvou mužů samý ženy. A byste na to přesně vás. Ano, těhotenství. V těhotenství je set velmi nevýhodný a v těch vlastně stádiích ke konci maminkám říkám, jsou dvě činnosti, které můžou a doporučuji, a to je chodit a ležet, ale nestát a nesedět. Jo, že i statický stoj je poměrně náročný a ta dynamická chůze naopak, ta je dobrá, ta podporuje proudění i vlastně aktivaci ze zdola, ale a potom ležet. Odpočnout právě té zátěži ze zhora. Jo? Pro celý dolní končetiny a hlavně pro pánev. Takže z toho bychom se mohli poučit i sami pro sebe, že dlouhé sezení vlastně zatěžuje všechny orgány v břiše a omezuje dech. Mohli se zeptat, určitě. Třeba skok na trhkolíte, je to zdravý nebo ne? Co se týká kyčlí a vnitřních orgánů a všeho? Skákání na trampolíně. No, víte, tu záleží. Nemyslím závodní takový normální. Já jako jsem vždycky překvapená, v čem všem se dá závodit. To mě tak jako vždycky zarazí, ale ne. Ano, já znám jenom to normální skákání na trampolíně. Já si myslím, že zdraví to není.
ale že to není ani jako nezdravý, jo? Že jako, když vás to baví, tak to trošku dělat jako hru, to je fajn. Ale dělat to jako pravidelné cvičení pro to, abych byla zdravá, to si myslím, že jako trošku je takový jako hodně vymyšlený. Jo? Protože tam můžete dělat tolik vlastně artefaktů pohybových. Jo? Já bych musela vědět, jestli vaše nohy to uskáčou. Ne, protože to je dneska taky populární, že to mají skoro všichni na zahradě, děti na tom skáču dospělí, tak to se ptám. No, je to móda. No, je to móda a tím pádem je řečeno všechno. Prostě teď je vlna, kdy všichni skáčou, až přijdou na to, že je to vlastně hloupost, tak toho nechají a budou už jenom stát ty trampolíny v zahradách, dokud věkem se nerozpadnou. Což se nerozpadnou, protože jsou plastový, takže... Takže je to trošku problém. Ne. Jako občasná hra může být. My sedět svým způsobem musíme, protože spousta zaměstnání, kde prostě sedět musíme. Jo? A když tam nesedíte, tak vás honěj, že máte sedět. Jo? Tak. A tady začne to dobrodružství, jak teda sedět, abychom se zničili co nejmí. A je dobré naučit se sedět pohyblivě. Nezůstat sedět prostě tak. Ano? U vysokých lidí je ještě jedna věc, že musí dbát na to, aby jejich židle byly vysoké. Ano, my tady máme několik lidí, kteří jsou vysocí. A vy si musíte židly podložit. No, co mi říkáte? Je v tom rozdíl? Je, no. Je. A to já už jsem si předtím říkala, to je příjemný, jak je to vysoký. Ano, a to je ono. Že my jsme různě velcí. Možná někteří by potřebovali trošku nižší židly, protože i tací jsou. Ano, přibývá těch vysokých, ale stále jsou i výjimky, co jsou malí. A tohle je kvůli tvrdosti, můj zadek už není tak pružný, jak býval. A už to tvrdý, to je taky téma, ano, že to tvrdý sedadlo neusedí každý. Protože prostě my tady máme kosti, jo, a ty kosti, když se otlačí, ty dají teda hodně práci, aby dali zase pokoj, jo, tam. Já jsem četla takový návod od jednoho lékaře, že sedět na tvrdým je prospěšný, protože to masíruje ty svaly. Dá se krátce sedět i na tvrdém a trošku se na tom vrtět. Ano. A pak si sednout na polštář. Jo? Zase, když je to moc měkké, tak nemáte o co se opřít, což je pravda. Jo? Takže počkejte. Výška. Výška. Měli bychom sedět tak, že vlastně stehna by měla být víceméně vodorovně, anebo trošku z kopce. To je dobrý, ano. Jo? Jo? Takže opravdu, ale když máte takhle vysokou židli, tak potřebujete taky vyšší stůl. Co je důležité, ta sedací plocha by měla být víceméně rovná. Židle, které se dozadu svažují, tak vás vždycky prostě hodí do tohohle toho. Ano. Tam, když sednete a budete se hodně snažit, tak musíte sedět úplně vepředu, na tom obloučku dopředu. Tam se to dá usedět, ale to potom nakonec si osedíte ty kosti a sklouznete dozadu. Tak potom je potřeba sednout si úplně dozadu, úplně jako do té zatáčky zase vzadu. A opřít se vědomně a jako být takhle jako hodně opřený, abyste tam nespadli. Jo? Takže umění sedět na židli, která se svažuje dozadu, je poměrně náročné. A dá se to dělat jako gymnastika nebo ukrácení dlouhé chvíle u lékaře v čekárně, třeba to je dobrý.
ale jako pracovní židle je to úplně nepoužité. Ano? Takže pracovní židle by měla být víceméně takhle rovná. A když umíte sedět a hýbat se, tak první pohyb na židli je pánev. Ano, pánví dozadu a dopředu. Jo? Ne, vypadáte takhle trupem. Ne. Nebojte se. Mm-hmm. Tak. A puste. Tak. Jo? Mm-hmm. Ten trup zůstává v klidu, ale jenom ta pánev cesty. Mm-hmm. No. A zkuste se trošku uvolnit do toho, protože ono to může jenom padat. Tak a zase dopředu. Prostě volně. Mm-hmm. Dokud sedíme, tak jako se nemusíme moc nadřít. Mm-hmm. V tom ten set je fajn. Tak. A teďko zkuste ucítit, kde tomu trupu se nejlíp sedí. Jo, tady jste hodně vepředu. Tak. Výborně. Musím se taky Jo? A tam si najdeme... Děkuju. Já jsem si pomohla. Tam si můžeme najít polohu. Jo, zkuste to všichni. Dozadu a hodně dopředu. Tady vlastně ty kosti pánevní. Jdou hodně dopředu. Ano. Až jako je se celý jako vyprsíme. Jo, a zase dozadu. A zase dopředu. A teď v téhle poměrně velké vzdálenosti si najděte místo, kde je to pohodlný. Kde to je pohodlný v tom smyslu, že vlastně nepotřebuju. Tady tlačím trochu dopředu a tady právě padám dozadu a všechno se mi tady takhle jako sešťouchne. Ano. Kde můžu vlastně, nemusím se moc namáhat svaly, a je můžu dýchat. Jo, vlastně ten dech je něco, co vám vždycky řekne, kdy je vám dobře. Tam, kde máte málo dechu, tak vám dlouhodobě nebude dobře. A to je místo, kde potom se neopírám. Tam jsem vlastně v těžnici. A tam, paní Pušmanová, nepotřebujete žádnou sílu. A drží to samo. No jo. Jo? Ano. A podívejte se na paní Pušmanovou, která má krásně postavené nohy. Jo? A to je důležité, že vlastně pro ten set, kde trup je otevřený a dech je volný, potřebujeme i takovou lehkou oporu těch nohou. Nebo váha je poměrně trošku i vepředu na nohách. Jo? Jo? A pak nepotřebuju opěradlo. Jo, pak můžu mít opěradlo jenom na tu chvíli, co tak jako trošku změním polohu, jo. A pak je dobré naučit právě opravdu měnit polohu. Tak, děkujem. Jo, jednu nohu, druhou nohu, nohu přes nohu. Můžete, krátkodobě to vůbec není problém. Ano. Můžete i sedět, pokud vám to židle dovolí, tak můžete sedět třeba i takhle. Jo, prostě podle toho, jak ta židle je konstruovaná, jak je velká, jak je ta sedací plocha, třeba kdybych byla, tady byl kauč nebo něco takového, tak můžu sedět velmi různě. Jo? A taky vstát. Prostě přerušit to sezení. Jo, nezůstat v tom sezení příliš dlouho. Když... A v jakých intervalech třeba? Po hodině, po půl? Projít se? Když mám 8 hodin sedět, jako můj příklad. No. U počítače. Má. Ano, já nevím. Takhle, jsou i práce, kde můžete třeba na tom počítači psát částečně i ve stoje. Což by bylo dobrý. Jo, ale jestli můžete třeba vstát a projít se na chodbě. To bych mohla. Jo, no, tak o to jde. Co je typické pro kancelářskou židli, prosím vás? Co má dole? Kolečka. Aby se nemuselo vstávat. Jo, takže se odrazíme, popojedem. Prosím? K tiskárně, že jo, otočíme se. Ne.
židli bez koleček a musíte vstát, otočit se, zase si sednout. Musíte dojít ten krok a potom si zase sednout. Jo? Takže když s někým probírám, jakou židli do kanceláře, tak říkám, vemte tu kuchyňskou židli. Jo? Protože tam nemá kolečka, je rovná a nic moc na ní není. Ještě navíc. To má víc paprsků než 4, takže tam je aspoň 6 koleček. Takže vy nemáte kam si dát ty nohy. Jo, takže ty nohy máte takhle na těch šprušlých od těch koleček. Takže se o ně taky nemůžete dobře opřít. Jo, protože je máte někde tak jako napůl odložený, ale nejsou tam najisto. A když se chcete najisto opřít o podlahu, tak ujedete. Jo, protože to má kolečka. Takže kolečkové židle nelze doporučit, tedy z mého hlediska. V obchodě vám je doporučí vždycky. No, a ještě vám to vysvětlí. A když se mi dobře sedí na takovýhle nějaký podobný židli, ale v tureckém sedu? No bezvadí, to je jako na zemi. Jo, a u toho normálně jako píšu se, dělám věci, ale jsem prostě v tom... Je to nejlepší, no, co můžeme dělat, že? Proč ne? Mě se třeba taky jako nezatěžuje ty kyčle, musím vyměňovat nohy, protože mi pak jedna brní, já to vyměním. Jo, jak dlouho tak sedíte? Třeba hodinu, dvě. To je hodně. Jo, je tam zase, tam chybí ta změna. Já si měním ty nohy. Jo, ale je to... Jo, tak já půjdu na dvě. Tak vy si změníte jednou tak a potom tak. Mm-hmm. Ale ta noha jako taková je vlastně pořád konstantně rozkročená v poměrně extrémní pozici. Mm-hmm. Ano, takže tam by to chtělo, takhle se sedávalo u ohně, ale bylo potom potřeba přiložit to polínko. Jo, takže ta změna platí i pro sezení na zemi. Mm-hmm. Ale já právě sedím na židli. No, to je stejné. No, to nevadí, jo? Ne, jako když máte židli, na kterou se vejdete do tureckého sedu, proč ne? Jo. Jo, proč ne? Ale nesetrvejte v té jedné pozici tak dlouho. Mm-hmm. Jo, protože to je potom jedno, jestli na židli sedíte 2 hodiny, takhle. Nebo 2 hodiny, takhle. To už je jedno. Měňte to. Mm-hmm. Jo, že není... jedna pozice, ve které můžete sedět nekonečně dlouho. Ano? Samozřejmě můžete mi říct, no a když někdo sedí v meditačním sedu několik hodin, tak bych řekla, to už je jeho věc. Jo? Protože jako dá se za určitých okolností, nebo když vás přivážou v letadle a nemůžete vstát, protože zrovna nemůžete vstát, tak tam taky jste připoutaný několik hodin. Takže situace jsou, ale pro normální, teď mluvím o normálním životě a ne o výjimečných situacích, pokud takhle pracujete, tak měňte polohu. Jo, častěji. Častěji každá poloha, která je jedna dlouho, tak vlastně je zátěžová. Ještě myslím, bych se mohla zeptat, asi teď na balonu třeba u počítače, jako doma, myslím, samozřejmě. Nebo to tak. To sezení na balonu... Byla taky jednu dobu móda, zavádělo se to i ve školách, i v kancelářích. Ale tam je to zase spíš jako hru, ano. Jo, když si potřebujete jako trošku zahýbat, ano. Ale k práci. Víte, pro ruce, když pracujete na počítači, potřebujete psát, tak ty ruce potřebují klidnou bázi. Jo, když se pod těma rukama takhle vrtíte, tak jako možná při hře na klavír to jde, protože jdete celým tělem. Ale jako na tom počítači, kde jste takhle fixovaná, nemáte tu klaviaturu a nemá to tu emoci. Jo, to většinou je méně emoční. Potřebujete se soustředit, tak ty ruce mají lehčí práci, když to tělo je relativně v klidu. A abyste balon udržela v klidu, tak to je docela dřina. Jo? Takže nekombinovat nutně. A když, tak jenom velmi krátkodobě. Myslím, jestli s těma kletaškama radši byly moderní.
Ano, a to je zajímavé, jak se říkalo, že o propagace vždycky na to si dejte pozor, protože v tom obchodě vás všichni přesvědčí. Na těch klekačkách se říkalo, že jako stačí si takhle kleknout, ano, a už jste narovnaný. Že jo, to se říkalo. Já jsem teda proklečela, já jsem měla domácí práci, 8 hodin jsem klečela, myslím, že možná jsem předtím podepsala to koleno. To je dost možný, to je dost možný, ano. Ano, to jo, protože ten stálý tlak... No, takže taky špatně. No, ano, je to o tom dlouho. A hlavně, když takhle sedíte a už vás to nebaví, tak se úplně stejně nahrbíte, jako na každý jiný židli. Jo, prostě ty děti, co těm se to kupovalo, že jo, jestli pamatuju Pavla. Jasný, na klekačce, jasný. Prostě takhle bylo. To, kdo jako se nenaučí, vlastně je to trošku naučit se najít si tu polohu, kde opravdu nepotřebuju nic a dobře se mi dýchá. A když si to uvědomím, že vlastně tohle je fajn, tak pak tam usedím i dost dlouho. Přesto i z téhle polohy je dobrý občas vstát v kruhce a nesedět pořád. Jo. Že ono sedět hodinu je docela už náročný a je dobrý potom se trošku zahýbat a třeba si znova sednout, ale to už nebude stejný. Ano. Nebo najít si odpočinkový pozice. Ty jsou důležitý právě třeba kvůli tomu stisknutí. Jo? Tady nemám stůl, to nevadí, já budu hrát tady, tady mám stůl, ne, počkejte, abych ten stůl byl tak akorát, tak budu asi tady. A položit se na stůl. Jo, a prostě opravdu takhle otevřít, prodýchat si, odpočnout, zejména u dětí. Jo, aby teda neseděli pořád a pořád a pořád, aby se vlastně odpočinuli. A i pro nás, protože jako tohle je umor. Tak. Tvrdost, pevnost židle. Jak už jsme říkali, tak jako ty kosti bolí. Ale když ta židle je moc měkká, zejména takový ty sofa, takový ty sedací soupravy, jednak jsou nízký a jednak jsou potom takový jako propadací, tak z těch se hrozně špatně vstává. Právě protože se tam jako zapadne a je to nízko. Prosím vás, kdo má problém s kyčlemi, tak tyhle nízký sedačky jsou vlastně zakázané. Jo? Jakmile začíná artróza v kyčli, tak vlastně tyhle nízké posedy jsou špatné. To je tak. Takže, abychom mohli dobře vstát, abychom mohli dobře sedět, potřebujeme určitou pevnost pod sebou. Ne teda bezbřehou měkkost. A na to, abychom mohli dobře vstát, potřebujeme se umět opřít o nohy. Máte před sebou všichni trošku místo. Jo. Jo? A teďko prosím vás, já to nebudu předvádět. Prosím, prostě vstaňte tak, jak jste zvyklí vstávat. A tak. Dobrý. A zase si sedněte. Většina z vás vstává tak, že vlastně vedoucí je hlava. Tímhle si dáte takový jako kick a ono vás to zvedne. To je poměrně náročný a vlastně to všechno ostatní, vlastně je to nejnáročnější tady na tu horní partii, což je zvláštní, když vstáváme od země a máme tam ty nohy. Ano?
já vás poprosím, zkuste jako si ty nohy opravdu dát trošku pod sebe, ne? Takže nesmí být ty nohy příliš vepředu. Jo, musí být trošičku přitažený pod stehna. A zkuste teď si jenom uvědomit, že přináším váhu, jo, na ty nohy. Jo, ne teda hlavou nahoru, ale jenom takhle se nakloním na ty nohy. Ano, v určitém okamžiku můžu se opřít nohama do země a vstát. Jo, takže tohle se zůstává v klidu, ano, a pracuje ta spodní část. A úplně stejně si můžu sednout. Musím jenom trošku vystrčit zadek. Jo, vlastně přenést tu váhu zase dopředu na nohy, vystrčit zadek a tedy už hezky dosedne. Jo, co je pro vás lehčí? Zkuste si to první, kletou hlavou, jo, a zkuste si potom to druhý, kde hledáte tu váhu na nohy a potom nohama tlačit do země a zvednu se. Jo, a to někdy u lidí, kteří jsou hodně slabí. Prosím vás, to, když byste někdy byli s někým hodně slabým, tak tam se to dá dovést skoro do extrému, že se ten člověk úplně jakhle předkloní a ono mu to zvedne zadek. Ano? A pak už si třeba pomůže takhle. Vlastně. No. Jo, zkuste si, kdo má před sebou trošku místo. Je to docela zajímavý pocit, jako se předklonit a zvednout zadek. Jo? A pak je to úplně skoro bez síly. Jo, tak z nás to nikdo nepotřebuje, ale je to někdy užitečný vědět. Jo? Že teda, když se takhle složím, tak vlastně potřebuju minimum nějaký práce a síly. Jo? Kdo nemůže, tak je to stávu. Kdo nemůže jinak, určitě, to určitě. To šetří prostě. Jo? Důležitý právě je jenom uvědomit si, že se opírám nohama do země. Tak je dobré mít boty, ve kterých ty nohy jako můžou něco dělat. A nemít takový jako svěrací nástroje, kde ta noha opravdu moc dělat nemůže. Jo, je to i pro to sezení vlastně, to má svůj význam, protože noha, která nepomáhá, vlastně přinechává veškerou práci tady nahoře v oblasti kyčlí. Takže tam tím se to nabaluje vlastně na ty kyčle a pány a je to o to méně výhodný. Tak, opěradla. Opěradla jsou dobrá pro přechodný odpočinek. Jo? Zase není dobrý mít jedno opěradlo na pořád, protože zase zůstanete v jedné poloze. Ano, my jsme více hýbací, než co nám dnešní doba vlastně nabízí. To je asi to nejdůležitější. Uvědomit si, že čím vymyšlenější židle, tím... Já si někdy sama skočím do řeči. Ty kancelářské židle, ty je opravdu moderní. Ty mají i ta sedadla vytvarovaná. Jo, takže vám to předepíše, kde ty půlky máte mít. A jak máte mít uložený stehna. No to je úplně hrozný. Protože pak už fakt jako nemáte ani možnost tu nohu jako dát třeba. Jo, já můžu sedět takhle a můžu sedět takhle a to je fajn. No v takový židli to nejde, protože tam máte takhle předepsaný nějaký. Opěradlo na ruce a opěradlo na záda, který vám to opře podle statistiky, ale ne podle vašich zad. Jo? Což je taky problém, protože vy to můžete potřebovat třeba jenom o 2 cm jinde. Což není moc, ale na tu páteř je to hodně. Jo? To už máte půlku obratle. Nebo víc. No, takže čím prefabrikovanější, ale je dobrý mít s sebou takové věci jako šálu, ručník,
Jo, třeba do auta je dobrý mít nějaký šálu, ručník, šátek, něco takového. Protože i v těch nových autech, když to nepasuje na vás, tak je to vedle. A vy to potřebujete tam, kde to potřebujete vy. A to si uděláte jednoduše, když si tam strčíte na 4x přeložený ručníček a máte to tam, kde to potřebujete. Ano? Že si tam opřete, abyste si odpočnuli. Jo? A to se může i pro mě, jo? Já to můžu potřebovat chvíli tady, protože mi to teď nejvíc vyhovuje, ale když jedu těch 700 km, což občas dělám, tak to potom můžu potřebovat někde jinde. Což mi ta židle samozřejmě neudělá, to ten výrobce netuší. Takže obvykle ty nafukovací polštáře, balónky, jak jsou na půl? Jo, ty jsou, no můžete je taky použít. Ty mají ale tu... Ale chvilku taky, ano. No, můžete si je dát právě tam, kde je potřebujete. No, a nebo potřebujete... se na tom má prý sedět. Jo, tak, aha, takový ty, takový no, ty, jak se to jmenuje? Lochy, taková ta, jakoby čočka. Ne, ne, on je to jako balónek, ale... Overball. To jsou ty overbally. No, že tak... si ho nafouknete málo. Jo, to můžete používat na jakoukoliv oporu. Jo. Ale to spíš, abych to použila, jako když se chci někde namasírovat, tak se potom poválím, ano? Jo. Můžete se o to opřít. Všechny tyhle vzduchové opory mají tu nevýhodu, jako ta trampolína, prostě nejsou stabilní. Jo, nebo ten balón. Jo? A někoho to destabilizuje, takže jako stálou sedačku bych to nikdy nepoužívala. Jo? Je to na chvíli, když si chcete tak jako v sedě zatancovat, tak můžete, to je dobrý, ale ne, že na tom budete pracovat. To ne, protože jako kdybyste seděli na vodě. Jo? Ono je to moc hýbací zase. To je právě to zajímavé. A navíc, a tam možná bude ta hlavní, ten hlavní chyták. Ono vás to pohybuje. Jo. Vy se nepohybujete, ale my jsme od toho, abychom my se pohybovali, ne aby nás něco hejbalo, jo? Ale to je zajímavé, jak my se stáváme otrokem toho, co nám trh nabízí. Jo? Takže máme nehýbací kalhoty, stahovací košilky, podprsenky, to už jsem tady myslím jednou řešila, jo? To jsou... Svěrací kazajky máme, jo? Rukávy, ve kterých nemůžeme zvednout ruku a pak si sedneme do předepsaných židlí a ono nás to hýbe, ale my už se nehýbe. Jo? Takže a tím vlastně se ztrácíme. Tím ztrácíme svoje schopnosti. To je důležité si uvědomit, že když za nás něco, nějaká věc dělá, tak my to ze sebe přestaneme dělat. Jo? To je hodně důležitý. Takže cokoliv odevzdáme nějakému robotu, tak my zhloupneme a degenerujeme. Opravdu. Opravdu. Ano. Co takhle noha přes nohu, když sedí to hodně? Lidi seděli. No, jako když to dáte na chvíli, tak je to zase třeba, jo, z téhle pozice, když se podíváte, já se na kameru teď trošku vysvlíknu, tak když mám takhle opřený nohy a jsem vepředu, o nohy opřená, tak mám nějak postavený trup, teď koukejte spíš na moje záda, jo, a když já si přehodím nohu přes nohu, tak se postavení toho trupu změní, ano? A to může být taky na chvíli odpočinek. Ano. Dobrý je nezůstat tak celou dobu. Případně, když jste takhle, jako tady paní kolegyně, takhle jako do toho zamotá, no, tak i to může být přechodně odpočinek. Důležitý je to vyměnit. A třeba jsou lidi, kteří přehazují vždycky jenom pravou přes levou a nikdy jinak. A vydrží tak hodně dlouho, ano? A je to zase o tom nepohybu. V téhle pozici, co je? Zase,
ta pozice sama o sobě vůbec nevadí, protože ty kyčle jsou takhle hýbací a když se takhle chvíli pohybují, je to dobré. Pokud ale u nás dam převažuje krátká sukně, velmi úzká, ano, případně to vzorné vychování, kdy tedy nemůžu si dát nohy takhle. Jo. Ano, ano, a mám je takhle a případně ještě takhle, tak je to nesmírně náročný na svaly v kyčli. Jo, tohleto je. Jo, mám, já teď si představte, že mám ještě jehlové podpatky a je to o těch úzkých sukních, protože někdy jsou ty úzké sukně tak úzké, že to jinak nejde. Jo, že teda takhle zůstane celý den, jo, protože sopla chodí. To bylo hrozně roztomilý, to si pamatuju, to bylo v Olomouci, protože si pamatuju to místo, to bylo v městském parku. A byla to holka tak jako mezi 18 a 20. Jo? Tak ta šla s kolem, protože se tady hýbat nemohla. Protože měla tak úzkou sukni, že to prostě nešlo. Tak jsem na ní zírala chvíli, pak jsem si říkala, nezírej zase tak. Protože já ráda pozoruju lidi, z toho se nejvíc naučím. Ještě se můžu zeptat? Prosím, ptejte se. Sport, jako když se jezdí na kole 2 hodiny, nebo když se běhá na běžkách, tak je špatně. Každý sport, který má hodně složité pomůcky, tak vlastně určuje váš pohyb. Na kole máte jednoznačně určený pohyb. Prostě si na to sednete, když na to z toho nespadnete a šlapete pedály. Ano? Maximálně můžete šlapat takhle, což někdo dělá, případně takhle šlapat. Což taky někdo dělá. Ale víceméně jako víc toho moc se nedá. Můžete víc používat nohy, což nikdo nedělá a všichni to dělají s kyčlí. Já osobně, o mně je to už chronicky známé, že cyklistiku nepokládám za příliš zdravý sport. Jo, protože to zatěžuje dolní končetiny, kyčle, žíly, dech, jako, no. Jo, a držení těla samozřejmě. A čím jako lepší kolo, tak tím víc jste ohnutý a máte vyvrácenou hlavu, pak máte ještě tu helmu. Takže cyklistika v tomto směru ještě navíc, my sedíme hodně a tam zase sedíme. Jo? A dokonce jsou lidi, kteří mají problém s tím, protože ten tvar toho sedla, oni jsou nejrůznější. A můžete mít sedlo, který je vysoce patogenní, tedy působí potíže. Jo, takže to vůbec není tak jednoduchý, jako sednout si na takový sedlo a myslet si, že to je pro každýho. To ne. To ne. Takže se dostáváme k jednomu tématu a to je kostrč. Sedět na kostrči není dobré. Většinou se vám to nepodaří, protože ona je dostatečně skrytá, ale když sedíte v určitém hloupém úhlu, tak si na ní můžete tlačit. No. A hlavně, když je kostrč po úraze, kdy upadnete na zadek, takže si tam jako opravdu zraníte, to nemusí být zlomený. Ty zlomeniny jsou výjimečné, přesto je to velmi bolestné. A poměrně dlouho to trvá, než se to uklidní. A v té fázi, prosím vás, je potřeba 2 ručníčky, takhle složení, a mezi nima mezera. A ty nosíte sebou a takhle si na ně sedáte. Ne, to máte ruce pod stehnama a já mám ruce pod zadkem. Musíte si dát ty ruce vejš. Víte co, já vám je tam dám. Si nedovedu to vysvětlit, ale když si sednete takhle jako a odlehčíte ten střed, tak je to příjemné. Takže pod sedacími kostmi? Pod sedací kosti. Ano. Jo, tady je sedací kost a tady je stehenní kost a tady tu mám, takže kousek pod půlku, sedací kost a kousek ještě na to stehno. Jo, takže takový
Mně se nejlíp osvědčilo a doporučuju to takový ty malý ručníčky složit na několikrát. Ono je to totiž důležitý pro ty lidi nosit potom všude. Do kina, do hospody, jo, prostě potřebuje to, je to mít sebou. Přesto nebojte se třeba křesel. Jo, chvíli sedět v křesle není nic jedovatého. Dobrá jsou křesla, kde se můžete různě sednout, případně si dát nohu přes tu područku, jo, a tak si tam hezky zalézt do hnízda, číst si. To je moc prýma. Jo? A pokud můžete, pohybujte se taky po zemi. Jo, takže sedět na zemi, ono to má i tu výhodu, že když sedíte na zemi a potřebujete něco, tak ono vstát úplně, to je hrozně daleko. Ano, takže vy si proto dolezete. Jo. A to je úplně nejzdravější. Jo? Viminovský pohyb. No, do batolecí. Ono vlastně to tělo dostane to, co normálně. Jo, když si odmyslíte všechny židle a všechny stoly, tak tohle by bylo, to je normální pohyb dospělého člověka. Jo, že si teda takhle něco podá, zase si sedne, někam to odloží. Jo? To nedělá jenom dítě, to dělají normálně dospělí, protože je to šikovný a protože to polínko si potřebuje dát do toho ohně. A já ještě můžu se zeptat? A já když si kleknu, tak se mi rozjedou ty paty do stran. A když chci jako vědomě sedět na patách, tak si musím něco mezi paty a zadek dát. Ale když jako to neudělám vědomě, tak se mi to takhle rozjede. To ale podle našeho jogínského učitele není dobře. Je to tenhle posek. No. Ano. Pokud je to chvilkový, tak to není problém. Ale jsou děti, které si jinak nesednou. Jenom tak. Tak tam je potřeba na tom pracovat a vždycky tak jako nenápadně přijít, tu nožičku někam strčit jinam. Jo? Takže to není dobře, opravdu. Pro mě je v tom taky dobře, v tomhle posledu. Ano, to znamená, že máte kyčle poměrně vtočený dovnitř a i kolena tím trpí. Jo? Takže jako jedna pozice z mnohých je to tam jedna možná z mnohých, ano? Mm-hmm. Ale pokud je to převažující, tak vlastně ta kyčle tím už trpí. Mm-hmm. Jo? Je to jako ten turecký set, když ho máte na několik hodin, tak jako v tom nezůstávat. Pravděpodobně z toho, co říkáte, tak máte pravděpodobně hodně pohyblivé kyčle. Jo? A i kyčel potřebuje svoji určitou stabilitu, jo? Aby mohla to tělo dobře nést. Když je moc pohyblivá, tak se něco děje. Mm-hmm. Jo, co to já teď nevím, ale není to úplně jako... To vždycky to někam utíká. No, je to prostě moc volný, což může vést k nějakým problémům. Tak, teď jsem to řekla hezky. Jo, pokud vás nic nebolí, tak je to fajn, ale řekla bych důvodu prevence, netahejte ty kyčle dál. Mm-hmm. Jo, jako potřebují taky určitou pevnost. Každý kloub, aby dobře pracoval, potřebuje dostatečnou pohyblivost a dostatečnou pevnost. Obě ty vlastnosti vlastně potřebuje. Když je jenom volný, tak není nosný. A když je jenom tuhý, tak není pohyblivý, ale ani nosný. Jo, takže nehna to jako do extrému, že se na té józe třeba opravdu právě pracuje na tom rozvolnění toho kloubu, tak nejde třeba přes bolest. No to už vůbec ne, ale vy jako vy byste neměla jít ani do krajnosti. Protože už jste hodně volná. Mm-hmm. Jo? I v józe, a to záleží na učiteli,
i v józe se dá ta yoga dělat tak, že si už nezvětšujete pohyb. Yoga není o velikosti toho pohybu, ale o kvalitě toho pohybu. Takže nejděte vy sama pro sebe. Zkuste nejít do těch úplně krajních poloh. Jo? A cvičit na té kvalitě toho. A ne na tom rozsahu. Hodně se mluví o aktivním sezení, že to vlastně stimuluje potom spoustu těch svalů kolem páteře, který drží, nebo majteře, páteře ve správném postavení. Funguje to, nefunguje to, že ty názory se takhle vyvíjejí, měnějí. Je to zase, se na tom asi podílejí takový ty různý aktivní pomůcky, které samozřejmě to zřejmě ovlivňují ty názory, tak nevím. No, já jsem vám právě ukázala, jak najít polohu, kde nejlíp budete sedět. Jasně, to bych dání. Ano, ale vraťme se zpátky k té pánvi, jak to hledáme. Jo, mám trošku oklon o nohy, vy máte nohy moc od sebe, takže se o ně, tak asi. Jo, když je to takhle, tak už to zase není opora, to tady padám, ano. Takže najít si tu oporu trošku a jděte do pohybu. Trošičku víc, jo, tady jsem paní brzdila ten trup a vám bych ho trošku doporučila pohybovat. Přenést trošku váhu víc dopředu a zase dozadu a zase dopředu, tak. A zkuste se tomu podvolit a nedělat to silu. Jo, vy teďko cvičíte. Jo, vy cvičíte, je to na něm vidět, snažíte se. Jo, tak jenom puste dozadu, puste. Ne, ne, vy se strkáte dozadu. Dozadu můžete, jo, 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 tak. A teď to, no, podívejte se. Jo, vy můžete sedět mnohem menší silou. Jo, a když sedíte menší silou, tak sedíte lehčeji. Není to taková dřina. A proč se dřít zbytečně? To mě teda řekněte. Jo, takže ty svaly vlastně vy můžete najít pozici, ve které prakticky žádnou práci nepotřebujete. Jo, protože si to tak hezky sedne nad sebe a ta hlava si sedne matou. A je to. Jo? Takže takový ty jakože aktivace až sem, až za uši. To tělo je moudřejší než všechny naše věci. Jo? A tam, kde potřebujete minimum, si bojte vždycky do pozoru. Nemusíte. Někde tady. Cítíte, že teď je ta váha rozložená mezi nohy a pánev? Nebo jak se vám tady říká? No, mě dobře, jak kdykoliv otevřu takhle jako ten hrudní. Tak ho neotvírejte. Já mám takovou tendenci se samozřejmě zavřít, jako furt makáme a my jsme stihli termíny a tyhle ty věci. Mm. Tak samozřejmě pak, když se uvolní, tak první je, že začne otevírat ten hrudník, aby se člověk pozitý. Tak to nedělejte, ani neotvírejte ten hrudník takovou silou, tohle úplně stačí. No. Jo, děkuji. Že vlastně mnohem méně síly stačí. A čím menší silou pracujete, tím víc jste vlastně odlehčený. A ten dech není pod tlakem. Což je taky docela důležitý. No, to je důležitý moment. A pak můžete v sedě i odpočívat. Jo? A když si to najdete dobře, tak vlastně to je pozice, ve které můžete nejdýl setrvat. No, já bych řekla setrvat, ne vydržet. To má jiný význam. Ale mně se tam velmi líbí to, co vy říkáte, každou chvíli to prostě změnit. Jo, ne každou chvíli, abyste byl jako neklidný. Jo, ale tak jako za čtvrt hodiny, za půl hodiny. Tak ono to tělo vlastně člověku říká, ne, když chce nějakou změnu. No, my už jsme tak civilizovaní, že často to tělo neslyšíme. Jo, my jsme tam. A u počítače je to nejvíc. Protože vy nejste tady. Jasně, já jsem tam. Vy jste tam. Jasně. Ano. Já si pamatuju jednoho pacienta, na toho nezapomenu. Jako, vůbec nevím, jak se jmenoval. Byl to takový, tak mohlo mu být kolem 30. Takže mladý člověk, drobnej, hubenej. A přišel kvůli bolestem v zádech. A sednul si asi takhle.
Dobře, já jsem to nechala bez komentáře. Tak jsem se ptala, co trápí, on říkal bolesti v zádech. No a tak jsem jako si k němu klekla jako k vám a chvíli jsem si s ním hrála, až jako tak jako nenápadně seděl takhle. Jako mou prací. A já jsem říkala, a bolí vás teď něco? A on říkal, ne. Jo? To byl ajťák, který seděl na počítači 12 i víc hodin denně. Jo? Že on nebyl tady, on si mohl pomoct sám. To nebylo žádný umění, ale musel by vědět o tom, co se s ním děje. A to vůbec nevěděl. A neměl o to zájem, jak se potom ukázalo. On prostě byl tam. Co už se nevracel. Ne úplně. Ano, ano, ne úplně se vracel. Jo, takže to není to, takže my necítíme vždycky, co nám tělo říká. Můžu si to ještě retroční páteř? Co je pro ní špatný? Co je pro ní špatný? Přisazení. To je hezká otázka. Děkuju za ní moc. Tak. No, spousta věcí, jo? Jako když se takhle spadnete, ano. Jo, přesně takhle, že jo? To nám jde lehko, jo? Tak, ale i když spadnete takhle, prostě vlastně ten krk závisí na tom, jak je to pod ním. A je to zase o tom hledání té pozice, kde je to vyvážený a pak ta hlava a ten krk nemá problém. Jo? Bohužel jako za ty hodiny toho sezení někam padáme a pak tady problém může nastat. Druhý je dech. Jakmile dobře nedostatečně dýcháte, tak se to nějak na tom krku projeví. Jo? Že třeba hrudník začne viset na tom krku, ramena na něm visí. Jo? Protože když to tady dýchá, tak to tady se odlehčí a ten krk je odlehčený taky. Jo, takže dech. Jak máte ruce? Jo, když pracujete v sedě na počítači, tak to není úplně jednoduchý, ale každý máme ty ruce trošku jiný. Důležitý je asi, abyste uměli ty ruce taky odložit. Protože jinak to, zkuste si takhle držet chvilku ruce, jo, a ucítíte, jak to tady začíná pejt, jo. A vy máte ty ruce takhle, přestože ležejí na stole, jo, vy prostě furt máte ty ruce, no tak to potom se taky tady objeví. Případně, když máte takhle ruce a zaťatý zuby, to je taky moc. Jo? A když hledáte těch pár halířů v tom účetnictví a nemůžete je najít, to jako... No. Jo, že čím napínavější to tam před váma je, tím spíš ještě se zakousnete. Takže ono, jako na krk se vám promítají napětí z obličeje a hlavy. Třeba když špatně vidíte, jo, to je taky důležitý, jo, když teda jako sedíte a koukáte do toho počítače a už na něj nevidíte, tak ono to se tady taky jako zatne. Takže všechno vlastně, co jde ze zhora, všechno, co jde od rukou, se promítá sem a všechno, co jde z té vertikály a z dechu. Takže když učím kolegy, tak právě jim říkám, když jsou problémy v krční páteři a na krku, tak musíte napřed vlastně vyšetřit tohle všechno. Jak je ta vertikála od nohou, jak je ten dech, jak jsou ty ruce a paže a co je tady. A pak se tady s tím dá něco dělat. Jo? Ošetřovat krční páteř, když vám to pořád zůstává takhle, to je taky jako... A je trošku bezvýchodný, jo? To není kam strčit. Takže to není úplně jednoduchý, ale pokud chcete vědět pro sebe, jo? Kdy vás ten krk zlobí? Mě zlobí, když jsou měli počasí. A to je zajímavý,
to teda se sezením nemá nic společného, nebo málo společného, ale změny počasí vlastně trošku signalizují, že nemáte dostatečně velký rezervy. Jo? Že teda výkyvy v okolí už vám dávají zabrat. Jo? Takže tam bych řekla, podívejte se třeba na to, jestli jste dost vyspala. Jestli nejste přitažená jako dlouhodobě. Jo? Takový věci. Jako trošku nabít těch základních rezerv. Jo? Podívat se na životosprávu. Jo? Tam je to hodně o tom. Případně ještě, jestli se nevyčerpáváte, je několik věcí, kterými se člověk může vyčerpat. Jako neprobereme to všechno, nebo ani já nevím všechno. Ale třeba jedna taková zajímavá věc je nadbytek horkých procedur. Jsou lidi, kteří se rádi koupou v horké vodě. A dělají to často. Tak to je potřeba odbourat. Sauna často. Není dobrá. Jo, takže takovýhle věci, kde se tím návykem vlastně sama vyčerpáváte. Jo, otužování je dobrý. Když jste citlivá na počasí, tak jako si to pomalu jemně nadávkovat a otužovat. Takže když to bolí při změnách počasí, tak bych myslela spíš tímhle směrem taky. Jo? Ale může to být i, že příliš dlouho sedíte. Jo? A že jste strnulá v pozici. To asi ne. Tak někudy jinudy. Prosím? Že mám opačný problém. Že málo sedíte. Už nesedím nic. No, víte, když byste se stále pohybovala, tak pokud by to byl přirozený pohyb, to znamená pro vás přiměřený, tak byste vlastně zdravě žila. Jo? Ale může být, že ten pohyb pro vás není úplně přiměřený, že je třeba kvůli něčemu moc rychlý. Jo, že třeba spěcháte a proto si nesednete. A že třeba taková pauza si chvilku sednout by byla dobrá. Protože ten set není, že je jenom špatný. To ne? To ne? Prosím? Že nejlepší je to střídat. Je potřeba se jako dostatečně pohybovat, ale taky odpočinout. Jo? A tam možná u vás je ten problém, že málo odpočinete. Jo? Tady je hezky vidět, že vlastně v tom životě vždycky hledáme někde v té střední oblasti je nám nejlíp. Jo? Že teda pohybovat se, ano, ale ne jenom. A sednout si, ano, ale ne jenom. Jo? A umět si sednout, umět si najít tu polohu, ve které se mi dobře sedí a uvědomit si, že nemám v té poloze ani v té nejlepší se trvat příliš dlouho. Jo? Což je taky relativní doba. Jo? Pro někoho to může být hodina, pro někoho to můžou být i 2 hodiny. Jo? Ale musíte to najít. Musíte najít to, co je pro vás dobré. Jo? Můžu se zeptat ještě ano. Na to kolo? Ano. Lidi, co mají po operaci kolena, ano. Tak tvrdějí, že potřebují jezdit na kole, aby si rotopédy nebo co, aby si je nějak... Podívejte se, ano, to je trošku věc mechanická, že po operaci ten kloub opravdu potřebuje do jisté míry prostě rozhýbat. Jo, takže tam ten rotopéd může na nějakou dobu být pomůcka, která pomůže to vlastně zraněné koleno znovu uvést do pohybu. Jo? Na druhou stranu, jako ortopedi, já nevím proč, nevědí nic jiného, než poradit jezděte na rotopédu. Jo? Což mi připadá trošku jako málo variabilní, ale
Oni to tak mají nastavený. Takže každý pacient po operaci kolena dostane doporučení jezdit na ortopedu. Hotovo, tečka. Koleno jako umí víc věcí, než jenom jezdit na plavu. Tak to byste mu doporučila kromě ortopedu plavání nějaký? Plavání může pohyb ve vodě. Pohyb ve vodě může být velmi dobrý. Ano, ale to přesahuje trošku jako tohle, protože každý to koleno pro mě je jiný. A pro mě, když je pacient s kolenem, tak první, na čem pracuje, jsou nohy, ne koleno. Protože to koleno je na nohách závislý. A když ty nohy dobře nefungují, tak koleno může na rotoperu dělat, co chce. A tak je lepší chodit, nežli jezdit na kole, jo? No to rozhodně. Po té operaci. No po té operaci to bych byla opatrná, to nemůžu takhle říct, protože to je každý pacient trošku jiný, ale jako přirozený pohyb, já myslím, že nás Pán Bůh stvořil bez kola. Aspoň tak to. Aspoň mě je teda ano. Ale jako je to podobný, jako když se mě někdo zeptá, co říkám podpatkům, tak říkám, že jako jsem ještě neviděla novorozence, který by se narodil s podpatkem. A když by se narodil, tak by šel asi na operační sál. Jo, že vlastně to kolo je trošku artefakt se svými nedostatky. Já považuji kolo za moc šikovný, třeba tady od Sokolovny dojet si do Dobřichovic nakoupit, to je super. Jo? No jasně, to jenom já neumím, to je zase můj nedostatek, takže já to musím uchodit pěšky. Ale jinak jako takový ten přesunovač, to je ideální, jako sportovní zařízení, to už je zase jiná věc. Jo, že se to dá velice přetížit. A když už se bavíme o tom kolení, tak když je člověk po operaci styčný, tak co potom, čeho se má vyvarovat nejvíc, nebo co mu je prospěšný? Problém s kyčlou. Ne, po operaci. Pokud ta operace dopadla dobře, a ty klouby jako jsou dobrý a tělo je snáší, tak chovat se jako zdravý člověk. A to znamená pracovat taky s nohama. Jo, prostě, když jsou obě kyčle operované, tak to znamená, že ty kyčle se nějak zničily. Nejčastější, prosím? Námahou. No, jednou stranou. No, námahou, ale jakou? To znamená nejčastěji, že všechnu práci těch dolních končetin dělali kyčle, protože neměli nohy. Chodidlo. A to je, no, chodidlo jako, jo, děkuju Petro, ano, chodidlo a 5 prstů, teda 10 prstů na nohách. Jo? A protože, když se podíváte tady na ty boty, tak jako těch 10 prstů na nohách tady nikde nemá místo, tak většina obutých lidí, což populace tady civilizovaného světa, přišla o prsty na nohu. A tím už se zatížila kyčle. Dá se to takhle jednoduše říct. Jakože se nezapojují prsty do toho pohybu. No, ty nic nemůžou chudáci dělat. Takže chození bos doma, to je fajn. Jo, ale to je málo. Ale aspoň to. Když třeba děti chodí, jo? Bosy. No, děti, když necháte, když je nebudete obouvat a nebudete cpát do těch ponožek a bod, to budou chodit bosy i venku. Když jim nebudete říkat, fuj, tam nesmíš. Tam to... Nebo doma, ty se nastydneš. Jo, nebo ty se nastydneš. Nechoď tam, nastydneš se, tam nesmíš. Tento týden jsem šla z práce a viděla jsem pána, který byl v kraťasech a šel ve sněhu bus. No, já se o tom bavíme, jo? Ano, můj kolega a kamarád Marek, fyzioterapeut, chodí bos i ve sněhu. I ve sněhu. Výjimkou jsou takový ty mrazy pod 20 a tak. Případně do hlubokého sněhu do lesa, tak tam se obuje. A právě mi vyprávěl, že já nevím, 2 roky zpátky prostě šel po městě a potkal ho kamarád, koukal na něj a říkal,
Ty jo, to musí být hrozný mráz, ty máš boty. Což byla pravda. Jo, takže ten chodí bos i ve sněhu. Jsou takový. Ty běžky, ano. Běžky jsou relativně dobrý sport, protože to má poměrně velkou podobnost k chůzi. Jo? A ta noha není, i když ty moderní běžky už se zase mění. Já ještě jsem měla takové botičky, co byly jako opravdu kožený a hejbací. Dneska i na běžky máte boty plastový, kde jste zamčený. Takže i to ztrácí ten přirozený charakter, kde ta noha jako víc pracuje. Jo? Je pravda, že je to jako No to je buď takhle, nebo je bruslení, že jo? No, to už začíná být možná hodně náročný taky na kyčle, protože je to silový. Jo, je tam větší zase síla. Takže kolečkový brusle třeba nejsou zhodný? No kolečkový brusle nejsou, protože tam ta noha nedělá, jako skoro nic nemůže. A když se podíváte, nejlíp je to vidět u takových těch dětí, co zrovna jako rostou, ještě nejsou v pubertě, a mají ty kolečkový brusle, tak tam vidíte vlastně pohyb, který za normálních okolností na neurologii by označili za lehkou spasticitu. Jo? Ty děti nemají balanc, takhle mají postavené nohy, kolena dovnitř, jo? A takhle udržují rovnováhu, takže normálně spastický dítě. Jo? Jo, tohle to jsou děti, které chodí na rehabilitaci, prosím. Zdravý dítě, když oblečete nevhodně do kolečkových bruslí, tak vám ukáže tohle. Jo, takže to není dobrý na kyčli vůbec. A normální bruslí? To je dost podobný. Jo, jako my málo ty děti připravujeme na ten sport a chceme od nich výkony. A jak chcete dítě připravit na ten sport? Když pořád jenom sedí. Jo, děti sedí a rodiče do nich tak jako trošku hustí, protože všichni chtějí jezdit na kole, tak děti musí taky brzo jezdit na kole, musí ve 4 už jezdit na lyžích. A tak, takže jako ty děti, jo, já chci lyže a já chci kolo, všechno chtějí a pak to tak smutně vypadá. Protože ono je to vlastně smutný. Když by se ty děti nechaly lézt v lese po břiše, proč ne, to by bylo přirozené. Tak byla jsem teda. Pani Nováková, tam, kde nepotřebujete skoro žádný pomůcky. Plavání, chození, lezení. No, jako když vás to baví, já myslím, že každý sport, který je pro radost, je dobrý. Každý sport, který je pro radost, bych řekla, že je dobrý. Ano, pokud to vaše tělo ho unese. Takže já nejsem vůbec proti sportu, horší je to s tím výkonem. No, protože co se dělá ve sportu ve smyslu jako výkonu, kam se ty lidi tlačí, tak dneska ten sport opravdu není zdravý. To ne. Chcete se taky na něco zeptat? Já jsem přišla s úplně konkrétním jako svým problémem, ano, při sezení. A to je, že já myslím, že jako dokážu docela být jako pozorná k tomu, jak sedím, kdy mi je pohodlný, kdy nepohodlný. Ale já jsem malířka a když jako maluju, tak po nějaký době a zkouším lecos jako stát, ale nikdy nejde stát u stojanu, sedět, tak třeba se dávám na zemi, ale přesto se po nějaký době vlastně, když se fakt tak skoncentruju, tak já se úplně jako odpojím a vlastně maluju a teď a to ale třeba je opravdu několik hodin. A já se nechytnu tím, že mě něco bolí, ale tím, že jsem to dodělala a najednou v tu chvíli já se nemůžu fakt hnout. Já se třeba fakt normálně a teď jsem fakt jak babička, já tadyhle se nemůžu hnout. Úplně
jako to tělo je úplně a nemůžu se hnout. A vlastně a říkám si, že teda asi bych potřebovala posílit nějaký svaly, aby i v té chvíli nepozornosti nějak to tělo drželo. Nebo nevím vlastně co. To bychom si možná trošku hledat. A první věc, která mě napadá, když teda se vrátíte do sebe, ano, z toho, toho malování, tak přijdete k sobě, tak první jako plácnout se na tu zem, kde jste, jo, když třeba sedíte na zemi. Prostě nehrabat se teď v těch bolestech někam nahoru nebo něco, ale prostě si lehněte, jo, a začněte dýchat. Jako úplně první a nechte to tělo přijít k sobě. Já to musím potvrdit, já jsem taky malířka a když mě bolelo to tělo, tak tam mám připravený lehátko, měkčí takovou rozkládací matračku a tam si lehnu. Já myslím, že teď jak o tom mluvíme, tak si vlastně uvědomuji, že dost často to taky přeruším, když někdo z dětí něco potřebuje nebo najednou a já vlastně vystřelím jakoby. Ano. A pak fakt jsem úplně jak prostě, no to je dobrý. Vlastně si počítat s tím časem takového návratu, že takového jako vzdělení. Ano, ten dech vás vrátí, jo, okysličí, ano, a ty svaly zase upraví to napětí. Je takhle, že to je to, může uvolnit, jo? No nebo opačně, obojí. Ten dech má právě jako vliv. Nejenom každý myslí, že dech uvolněný, to není pravda. Když jste moc uvolněný, tak vás ten dech taky... Ještě při tom malování. A můžu se ještě já zeptat, když se teda tady kolegyně svalí a bude dejchat, tak jako já dejchat? Jako prostě tak, jak jí napadne, nebo třeba cíleně do břicha, nebo jak? Tak, myslím, že to první je vůbec dejchat. Já myslím, že to je to svědomí, já tomu docela rozumím. No. A jinak zase, jak dýchat a kam dýchat, to je zase velký téma. Na dlouho. Jo, a třeba yoga má specifický dýchání a tak. Takže myslím vůbec jako si uvědomit, dýchám a dýchat. To znamená, že když ten člověk teda si lehne, uvolní a dýchá, tak vlastně ať už to dělá tak, či onak, tak tam funguje spousta takových jakoby přirozeně regeneračních a reparačních mechanismů, že my tomu říkáme vrátit se zpátky, ale kdybychom to vzali třeba fyziologicky, tak zjistíme, že za prvé, za druhé, za třetí. A to tělo, když ho necháme být, tak ono si jako umí do značné míry pomoct samo, nebo? Ano, nebo, ano. No. Samozřejmě, že vždycky každý z vás je prostě originál. A že kdybychom byli ne na besedě, v knihovně, ale byli bychom takhle jednak jedný, takže by se dalo najít něco konkrétnějšího, co bych mohla říct, dělejte to takhle nebo takhle. Jo? Protože těch možností, jak to udělat, je ještě taky mnoho. Ale tak obecně řečeno vyzkoušíte. Tam ale je důležitý, když se plácnem a nevypnem ten mozek, nevypnem ten stres v práci, tak se nic neuvolní. No. To je podstatný. To je zase o tom to neklidu, jak jsem to říkala. Nevypnout. Jo, jak jsem říkala, že jako máte položenou ruku, ale vlastně ji nemáte položenou. To musíme naučit. To není tak jednoduché. Ano. Vypnout mozek je těžké, radši moc vám to neradím úplně ho vypnout, to bychom asi tady nedali. No, ale docela dobře, že při tom dechání, jakmile vydechujeme, tak si prostě starosti vydechnou. To je třeba, právě jsem chtěla říct, jsou různé jako pomůcky, triky. U někoho může fungovat to, že jako nadechuje čistý vzduch a vydechuje ty starosti. Jo, u někoho může fungovat to, že si představí modré nebe. To může být různé, ano, a může pro někoho jiného může být, že začne dýchat na té zemi a začne se pomalu hýbat. Úplně pomaličku, jo, a zkusí cítit, jako jak se hýbá. Jo, takže těch možností je hodně. No, myslet na něco pěkného.
Já jsem se jenom chtěla zeptat, jak jste mluvila o tom, jak se má sedět a jak nohy se mají. Tak já si sedám k televizi do křesla, ale není to takový měkký, že bych do toho zapadla. Sedím celkem rovně, ale nohy si vždycky natáhnu na takovou podložku, jako... Děkuju. Děkuju. Takovou sedačku vypostavovanou. No, takhle... Pusťte mi takže je to pro ty nohy dobrý nebo tak. Špatný? No, pokud nemáte nic pod kolenama, tak je to špatný. Jo, vždycky mít tu podložku tady. Jo, případně pod kolena ještě něco trošku měkkýho. Zejména u vás, jako u starších lidí, nenechte ta kolena viset ve vzduchu prázdno. Protože to koleno se jako propadá takhle dozadu. A to je kolenům hodně nepříjemné. Jo? Takže to si nedělejte. Takže buď tu stoličku šoupnout až někam sem, no, to případně mít tu stoličku jako větší a podložit si trošičku pod kolena. Jo? Co to je dobrý kvůli odkrvení nebo vůbec celkový relaxaci? To je někomu je to pohodlný. Prožíli to dobrý není, prosím vás, to je pověra. Jakože pověry je strašně moc. Jo, ale takhle si sednout, jako to je taky dobrý. Jo. Jo? Vlastně ty nohy mají tu schopnost takhle být, když sedím, tak můžu mít před sebou ty nohy takhle. Jo, a když jsem na zemi, tak je to v pohodě. Když je to ve vzduchu, tak to tak v pohodě není. Pokud jako opravdu jde o žíly na dolních končetinách, tak bych musela ležet a mít nohy nahoře. Protože když sedím, tak ta krev tady klesá dolů a tady nemá kam odtéct, když se to tady naměstná. Takže třeba někdo větší B, co by řekl někdo starší, tak takhle ta poloha není dobrá. No, není dostačující. Jo, to bych si musela lehnout tady na zem a dát si ty nohy sem. Jo. Tak pak ano, pak ano. Pak se můžu léčit darcové břeče. Je to radili můj mamince u Ota. Jestli má dávat nohy takové. Ne, pokud sedí, tak je to málo. Musí být vejš, no. Musí být vejš, ano. Případně, jako já říkám, pokud chcete teda krev dostat z dolních končetin, tak si prostě lehněte a dejte si nohy takhle na zeď, protože tam to dostanete dost. Jo? A potom ještě se chtěla zeptat i cvičení, kdy se chodí cvičit na to rehabilitační cvičení, takže se procvičuje prostě celé tělo a tak je to jakoby dobře, nebo tak? Je. Je. Pokud si najdete cvičení, které vám vyhovuje, včetně osoby, která to vede a máte z toho radost, tak to dělejte, protože procvičit si celé tělo dneska je hodně dobrý. Bylo mě doporučený, měla jsem trošku problém s levou nohou, jako lymfatický systém, a paní doktorka mě říkala, že když ležím a ráno než vstanu, takže mám propnout tak nohy do paty a zakroužit. Je to minimum, co jako můžete udělat, může se udělat mnohem víc. Co byste mě poradila? Třeba takhle hrabat nožičkou, protože ta největší pumpa je v chodidle. Jo? Ta není až v kotníku a v lejtku, ale už v chodidle. Takže naučit se pracovat prsty a vůbec chodit bosa. Protože to vlastně ta noha nejlíp se aktivuje a na ten pohyb tekutin zdola je to největší působení. A nepoužívejte, pokud nemusíte, nebo jenom na určitý časový úseky ty stahovací půlčochy, případně stahovací kalhoty. Ty elastické oblečky obecně mění vaše tělesné napětí. Protože vám dají napětí zvenku, jo? Tak pozor na to. A protože toho přibývá, těch takových stahovacích oblečků, už jsou i čímsi. Ano, i ty silonky, jako, protože dneska se prodávají pro zdravé ženy silonky, které se za mých mladých let prodávaly pro právě lidi s křečovými žílami. Je to obrovský. Pro ty lidi, co mají křečový žíly, ty stahovací půlčochy. Ne na stálo. Jo, protože právě, když jako si to navlečete na stálo, tak ty žíly ještě chabnou
ještě chladnou a vy potřebujete čím dál tím pevnější. Takže by to doporučili, říkám, že tak strašně bolí, že to musí sundat. Právě kvůli tělám, že bolí život. To může být, tak je to sundavá. Může to sundavá, že to prostě se necítí v tom dobře, jak to sundavá. Samozřejmě. A jako je mnohem víc věcí, které pro ty žíly může dělat. Dostatek pohybu, polohování nahoru, chladný koupele, šikovný je obvaz, který ona si uváže sama tak, jak potřebuje. Jo? A ne pořád. Jo, to je to. Ten problém těch punčoch je, že to máte pořád na sobě. Jo, a tím chabne ta tkání. Tíží pozor na to. To je něco jiného, jako když jste tam 13 hodin při přeletu přes půl země koule, tak a musíte sedět v tom letadle, tak tam to má smysl. Ale to není to každodenní nošení. Jo, ty věci se musí používat tak, aby pomohly a ne, aby vás spohodlněly. Jo, protože pak to může vést ke zhoršení. Já bych se chtěla zeptat, poloha těla při čtení. Mě donutilo tělo, když jsem si chtěla dlouho číst, tak jsem začala polehávat a teď mám vymyšlenou polohu, že ležím na břiše, mám podložený polštářem a ruce, aby se mi dobře dechalo a tady mám knihu a čtu. Je to možný? Je to možný. To se používalo v Růžiku Šumberku, když tam byly ještě skoliozy, když byla dětská léčebna, tak skoliotické děti měly na postelích takový velký klíny. Ano. Na tom leželi na břiše. Ano. A jako tady končil ten klín a tady měli knížku a takhle měli paže a četli. To je velmi dobrá odpočinková poloha. Potom jste říkala teda nohy hodně nahoru, ano, odlehčovat je. Zejména večer, aby ta krev odtekla pro tu noc. Jasně. Jo. A potom ještě třeba dělat ten cvik, to slyším poprvní, že ta pumpa, že většinou se učí, že ta pumpa samozřejmě, je tady blíce. Samozřejmě, ale první začátek té pumpy je chodidlo. Chodit bos a cvičit. Oživit si prsty. Přijít na to, že má prsty, který se to umějí. Teďka dělají takový to chápání těma prstama, těch všechno, balonků. Všechno, co mu... No, takový jsou takový balonky a on to vlastně má chytit prstama. Prosím vás, kapesník, ponožky, to, co máte doma. To, co lze chytit nohou, nezvedat rukou. A barfutový, to jsou takový ty prstový, jo? Nemusí být prstový, ale mají tenkou podrážku. Je, prosím, barfutová. To důležité je, aby ta bota byla ohebná a to tímhle směrem. Každý zkouší tohle a to umí i ta nejtvrdší bota. A čili tam je výrazně ten kontakt s tím... Kontakt s terénem, prostor pro prsty, ano, a lehkost tím. U spousty lidí je napřed potřeba se připravit na ty barefootové boty, a ne jako si říct, jo, tak to je dobrý, to já si teď koupím. To ne. Ta noha musí být i zdravý člověk je lepší, když se na to připraví. Jo? Je na to spousta už i textů různě dosažitelných. Dobře se vám sedělo? Takže vám moc děkuju. Děkuji.